Ve dnech 10. a 11. května roku 1996 došlo k sérii tragických událostí na hoře Mount Everest, která vedla k smrti 8 horolezců. Až do roku 2014, kdy lavina zabila 16 nepálských šerpů, se jednalo o nejtragičtější nehodu na této hoře. Série knih a článků věnovaných této události vzedmula vlnu kritiky na adresu jednotlivých členů, stejně tak jako celkové myšlenky komerčních expedic v Himalájích. Rob Hall vedl výstup na Mount Everest už v roce 1988 jako člen československo-novozélandské expedice pod horolezeckým klubem James. Tato výprava skončila tragédií, když se při pokusu o zdolání Boningtonovy cesty lehkým stylem ztratili slovenští horolezci. Vůdce československé části výpravy později obvinil Novozélanďany v čele s Hallem z nezodpovědného přístupu, který však k tragédii zřejmě nijak nepřispěl. Novozélanďané údajně odmítali pomáhat s vynášením materiálu do výškových táborů a po výstupu pod vrchol se dokonce ukázalo, že nemají platné povolení k jeho dosažení. Jedna z účastníků expedice na něj přesto vystoupila a stala se tak první ženou, které se to podařilo bez umělého kyslíku. Kvůli obavám z následného postihu však Hall její výstup popřel. Obě komerční skupiny tvořila trojice vůdců, 8 klientů a tým šerpů. K výstupu využívali jižní cestu z Nepálu. Jelikož si dvě společnosti vybrali pro vrcholový výstup 10. května, rozhodli se od jisté fáze spolupracovat. Výstup na vrchol plánovala také výprava společnosti IMAX, která zde natáčela dokument Everest. Vzhledem k počtu horolezců z ostatních skupin se rozhodli svůj výstup o několik dní odložit. Je možné, že tím zabránili ještě většímu rozsahu celé tragédie. Již při vynášení zásob do výškových táborů v dubnu 1996 onemocněl jeden z šerpů vysokohorskou nemocí. Přes všechny snahy nenabyl vědomí a v červenci téhož roku zemřel v nemocnici na komplikace spojené s otokem plic. K dalšímu úmrtí došlo 9. května, kdy se při pádu zabil člen tajvanské expedice. I přes jeho smrt se zbytek expedice rozhodl ve výstupu na vrchol pokračovat. 10. května krátce po půlnoci se obě skupiny vydaly ze 4. výškového tábora směrem k vrcholu hory. Při dosažení balkónu v 8350 metrech nad mořem se jejich postup zastavil, jelikož zde nebyla upevněna fixní lana. Tento úkol měli na starost čerpové. Není jasné, proč je nezajistili. Několik rychlejších klientů nabídlo při upevňování lan pomoc. Tento postup však nebyl kvůli bezpečnosti zvolen. Lana tak se zdržením upevnili šerpové společně s vůdci. Stejný problém nastal při dosažení Hilaryho výšvihu. I zde došlo k velkým průtahům. Pomalejší klienti dohnali ty rychlejší, vytvořila se fronta a výstup se zpomalil. Několik horolezců se již kvůli zimě a vyčerpání otočilo k sestupu. 1 hodina odpoledne byla určena jako hraniční čas pro dosažení vrcholu, který umožňoval návrat do 4. výškového tábora ještě za světla. V bezpečném limitu nedosáhl vrcholu nikdo. Prvními na vrcholu byli 3 vůdci, 3 klienti a skupina šerpů. Ostatní včetně Halla se k vrcholu teprve blížili. Okolo 3 hodiny odpoledne se objevily první bouřkové mraky a začalo sněžit. Zvedl se silný vítr a značně se snížila viditelnost. Krátce poté dosáhl vrcholu i Hall. Ačkoliv minula mezní doba pro bezpečný návrat, Hall zůstal. Čekal totiž na klienta Daga Hansna, který měl vážné problémy. Jeden ze členů expedice jevil známky naprostého vyčerpání a jelikož již dávno minul čas na bezpečný návrat, tak musel začít sestupovat. Místo sestupování ale zřejmě pod efektem výškové nemoci postupoval stále nahoru. Vrcholu dosáhl, ale při návratu náhle skolaboval. Skupina šerpů mu pomohla o několik desítek metrů níže. Řekl jim, že chce skočit dolů. Nemohli pokračovat a proto ho zanechali ve společnosti z tajvanské expedice. Ta nemohla sestoupit kvůli vážným omrzlinám a úplnému vyčerpání. Oblačnost, která zakryla vrchol, způsobila výpadek vysílaček. Týmy neměly absolutně žádný přehled o tom, co se nahoře doopravdy děje. V 17:30 odpoledne se vysílačkou z Hilaryho výšvihu ozval Rob Hall. Oznámil, že jednomu ze členů došel kyslík, ztratil vědomí a nemůže pokračovat. Krátce poté se počasí ještě zhoršilo. Jeden z vůdců se vlivem nedostatku kyslíku začal chovat iracionálně, zřejmě zabloudil a zemřel po pádu do hluboké propasti. V noci zůstala pod vrcholem Everestu skupina, ve které byly 2 vůdci, 7 klientů a 2 šerpové. V
téměř nulové viditelnosti nemohli pokračovat směrem dolů. Rozhodli se proto počkat, až se bouře trochu uklidní. V tu samou dobu se na severní tibetské straně hory pohybovali 3 členové indické pohraniční policie. Ti se mylně domnívali, že dosáhli vrcholu hory, když na jednom z předvrcholů položili dary a provedli několik náboženských rituálů. Během sestupu se trojice ve sněhové bouři zřejmě rozdělila a všichni zemřeli. 11. května krátce po půlnoci se bouře utišila natolik, že se ostatní mohli vydat pro pomoc. Jednomu ze členů se podařilo najít zbylou pětici. Zjistil, že 2 z nich jsou na pokraji smrti. Podle svého uvážení je zanechal na místě. Dvojice šerpů je později nalezla, ale byli přesvědčeni o tom, že už jim nelze pomoci. Odstranili jim alespoň led z obličejů a odešli. Jeden z nich se však později vzpamatoval. Byl téměř slepý a s vážnými omrzlinami končetin a obličeje se vlastními silami dokázal dostat zpět do tábora. Tam opět málem zemřel, když na něj spadl stan a skoro ho zadusil. Přežil a v důsledku vážných omrzlin přišel o pravou ruku, nos a všechny prsty na levé ruce. Hallovi se ráno podařilo spojit se základním táborem a oznámil, že Doug Hansen je pryč. Také sdělil, že jeho kyslíková maska zamrzla a ačkoliv ji opravil, bude mít kvůli omrzlinám potíže sestoupit. Jeden ze členů se Roba Halla snažil přemluvit k okamžitému pokračování v sestupu. Když se však Hall odpoledne ozval znovu, přiznal se, že se za celou dobu vůbec nepohnul z místa. Poprosil o přepojení na svou manželku, které řekl, že má dostatečné pohodlí a aby se o něho nebál. Pravděpodobně krátce poté zemřel. Tým IMAX se vzdal vlastních kyslíkových lahví ve prospěch záchrany ohrožených horolezců. Zbylý lezecký materiál byl věnován IMAXu, aby mohli svůj dokument o několik dní později dokončit. Při výstupu na Everest bylo tělo Roba Halla objeveno. Ležel na boku částečně zasypán sněhem a okolo se nacházelo velké množství kyslíkových lahví. Tělo vykazovalo známky takzvaného paradoxního svlékání. Tým IMAXu nenatočil žádné záběry těl kvůli zachování piety. O rok později tělo Roba Halla však zmizelo. Zřejmě ho sníh a vítr strhli ze srázu. Tělo jednoho člena z indické skupiny zůstalo na viditelném místě a dodnes slouží jako orientační bod při výstupu severní cestou.